Takže čau lasery, já Sakaru, nové videjka. Je to zase Skywars a mohli byste mi když tak napsat, jestli chcete s kitama nebo bez kitů prostě. Jestli jednu chcete třeba bez kitů a jednu s kitama. Jo, 2 diameče, to je celkom dobrý. Samo nemáme, to je škoda. Nedáme jim nic. Ten se mi to divně kouká. Počkej tady. Dolů. Takže to meče... Taka. Jo, měla? Nevím, jestli tady to jsme vybírali. Jsem tak divně koukal. Jako kdyby se mě zapovrhl na ostrov. Omlouvám se, že mě nejde tak trošku slyšet. Já nevím, co s tím je, ale šlo mě dřív slyšet a tak. Ale jež. Dlouhý. Máme helmu konečně. Kde je? Tady máš! Dostaneš! Jo! Dobře mi. Všichni jsme ho vypnuli. Dokašlu, ale celkem dost věcí bylo sebe. Trošičku si vypiju. Jsme jenom mezi dvouma tle. Nezvím, kde je. Při nejhorším se bude někde schovávat. Jo! Já mám takový štěstí. Tak to bylo pěkně. Yes! Hráč Sokar vyhrál, OK, tak čus lidi. A zase u našeho videjka. Čau!